Dobrý den, dámy a pánové, můžem hrát? Dejte like a odběr. Děkuji, že se díváte na moje videa, děkuji. Už mám aspoň, myslím, že mám jediný odběr. Tak dejte prosím odběr, jo? Prosím. Jmenuji se Filip, nebo Filip Komoň, nebo Venom. Jo, prosím, dejte to tam. Jo, děkuji, ahoj. Než jdem hrát, už jsem toho dlouho nehrál. Nevidím. To máme hodně odemknutých. No, že to mám fakt hodně ale odemknutých. Jak tak koukám. No tak, hni se. Tak. Si věd... Hej, ale to je... Hej.